Pavla David Franta. To je kapela PDF, která má i přes krátkou dobu existence velké ambice. Pobavit vás na svatbě, firemní akci či jiné příležitosti. Ve svém repertoáru má výhradně českou nabídku. Fando, proč jste se rozhodli, že budete hrát výhradně český a slovenský písničky? Protože česká muzika nás baví, no a kapely, které hrajou jenom česky, tady u nás nejsou. A není to tak trošku tím, že neumíte anglicky aniž blepnout? Je, ale lidi si s náma takhle zaspívají a nás to baví. Aspoň vám rozumí. Tak to je. Kapela PDF vznikla v roce 2012. Její členové předtím prošli mnoha kapelami různých žánrů a stylů. No, já si myslím, že už to bude tak 20 let určitě. Člověk začínal na country, přes big beat, plesový kapely a teď jsme skončili u toho, co je nám nejbližší. Repertoár skupiny je velmi pestrý. Najdete tu vše od dechovky přes pop až po rock od 70. let minulého století až po současnost. Děláme českou muziku od dechovky až po popík. Vlastně chceme vyhovět všem, takže když někdo přijde na zábavě, že chce zahrát nějakou písničku, tak se snažíme vyhovět. A tak si na vaší akci můžete poslechnout například největší hitovky skupiny Olympic. PDF vám naservíruje i Kabáty nebo Luci či Jojo Band. A pozor, nechybí ani slavné tepláky od Nightwork. A pojďme vyzvídat. Každá kapela má svého frontmana. Mě tedy zajímá, kdo je mozkem PDF. Tak já si myslím, že kápo nemáme, tak se snažíme nějak vzájemně doplňovat, ale co si budeme povídat, ženská má vždycky pravdu. Protože ty a já jsme jedno jen ze dvou částí, protože ty a já jsme dvě křídla nad propastí a tak doufám, že to, co mě tebe tak mrazí, kapelu PDF můžete vidět také na různých narozeninových oslavách. Nechybí ani plesy či klasické zábavy. Umí zahrát také na maturitních plesech nebo maškarních bálech. Co se týče měst, tak my můžeme zahrát prakticky kdekoliv. Dojedeme, kamkoliv nás lidi zavolají. Každou akci umí PDF ozvučit vlastní aparaturou. Velmi rozmanitý repertoár se také rozrůstá o novinky nebo skladby, které si návštěvníci akcí přejí. Tak kapelu PDF, jak často zkoušíte? 4x do měsíce. Chystáte novinku, Hanka Zagorová, Hložek Kotwald, Revival. Hanka Zagorová je jasná, že? To je to pravda, no, to jsem já. A teď kdo bude Hložek, kdo bude Kotwald? To je taky úplně jasný, ne? Když se člověk podívá do zrcadla, tak se nedá nesplíst. Hložek, Kotwald. Přesně, ale úplně obráceně. Tolik tedy kapela PDF, tak jestli si chcete objednat třeba na ples, na svatbu nebo na nějakou zábavu, bližší informace tady na těch webových stránkách. Krásně česky a slovensky vám zaspívají. Že to, co mě i tebe tak mrazí, nejsou tři tečky na konce frázy.